Príjemný pocit. To ani nehovorím o tom, že väčšinou vám proste tak dymí pred nosom, že vy vlastne ani nič nevidíte. Rozmýšľam, že spravíme nejaké Zero Sen merch trička aj pre vás, že keď prídete sem, tak tiež môžete proste prídete a budete tiež v našich tričkách, tak každý bude vedieť, že patríte k nám. Také by som chcela spraviť, to by bolo super. Najlepšie bude predstavenie jazdcov. Vystúpte z vozidla a ja len tak jednu nohu, vieš, že nejako sa... To neviem, jak dám inak, lebo bez toho ja to neodjazdím, ja tam neprídem ani... Ja bez tej pásky na nohy ja sa nepohnem tým autom. Chcete pobehať depa, že si pozrieme všetky autá? To sú nejakí chalani z Nemecka. To je Bully Depp, to je jeho autičko. Tak to si číhneme dovnútra. Hasičák, čínsko je vzadu. Absolutne nič. To je copy pasta môjho polepu, prosím pekne. Ale krásne je, nadherné. Že jo? Oni sú takto, že Pink Panther chat na Instagrame. Krásne, že? Sí, pána chat. Tak toto je frajerina. To je pán Schubert.
ho tu trochu tiež odsíhame. Čet, toto legendárne auto. No a toto je váš obľúbený. A ty skokos, jaká ona? Pozrite. Vek 15 rokov. Wow, niečo im to prekotím. Bomba. To je jeho autisko. Nakúpneme ho dovnútra. Ani na patko, ani na patko. Nič navyše, čet. Tiež prázdny zadok, hasičiak vzadu. Paradička. Tu máme vlastne môjho prvého supera na betle. Máme ďalšie avtičko, ktoré s nami jazdí v kategórii. Ideš nákupneme dovnútra, nenapadne. To je Juroška, ktorý ma vlastne vyradil na Slovakia ringu. Toto cením. Pamätáte si aj z minulého livestreamu? To sú kačička. Drzná. On jazdí v pročku. To je tiež frajer inače. No a tu je chosete. Má pohyk 700 koní a 800 Nm. 700 koní to má? 700 koní, 800 Nm. Koľko som turbo. Nevedela, nice. No. Aha, jaké ono je brutálne, ono je kormidlo bohače, tu volant. Nice. Aha, on tu má tiež kamerku. Má tam odbier, paráda. Toto je Václav Hejdaček. To auto vyzerá úplne naloženie. A toto je naše biedne depočet. Naše. Ale všetko postupne pomaly. Moje auto? Čo sa deje s môjim autom? Prečo moje auto je na trati? Pavlíku, poď k nám. Čeď, pozrite. To je bomba. Máš kuchu? Mám. Tak kam chceš? Puhár. Díky, další. Pozrite, čeď. Nás čeď, no. Víš, k tomu. Pozrite, čeď tam nakreslil, proste. Tak sa podpisuješ, hej. Tak to už je tvoje. Ano, ďakujem. Já jsem se chtěl vyfotit s váma, teda já jsem docela fanoušek. To je jako prostě jediná dáma prostě mezi chlapama a řidičema. Jasně, klidně jo, já jsem chtěl, jenom, to byla taková tajná akce, jo, že budeme prostě být. Pojď blíž, Matez. Teď už je to dobrý. My se můžeme i obejmout. Tak dělej. Na výšku, na šířku, všechno, foť. Dělej. Možím si. A ještě takhle. Děkuju moc. To bylo jenom moje splnění přání jako víkendu, jo. To se těším. Je teraz predstavenie jazdcov a hneď po ňom ideme na betli. Predstavenie si rozhodne gombík a či sa vám to ľúbi alebo nie. Stupňové obrácení, než budou nastupovat. Nejdříve tam je ten růžovo-černý Nissan 350Z a my pojďme přivítat slovenskou závodnici Nina Zagoštan! Proti ní se nastavku postaví osmý kvalifikovaný Lukáš Krejčí! Ja som tej baby nezrazila, lebo ja tu nic nevidím. Tak,
všechno je připraveno. Start maršál nám ukazuje na semafor a to znamená, že jezdci už čekají jenom na to zelené světlo. Tak Lukáš Krejčí jako lídr teď vyrazil, Nina chviličku počkal, Lukáš tam má právě tu zpomalovací šikanu, aby nedokázal uniknout svému chaserovi. Oba dva už jsou na trati, Nina Zagožďon si tam nechala hodně prostoru, uvidíme, Lukáš Krejčí lehce dovnitřku, ale ta trajektorie mu vychází na ten touch and go, který je v této zatáčce. Nina Zagožďon teď ale začíná dotahovat, takže to vypadá, že ji budeme mít hodně blízko na tom výjezdu. Tady by mohla prodat ty svoje koně, ale velké zaváhání a Lukáš Krejčí si jede spanilou jízdu a velice pěkně projížděl jednotlivé zóny. V podání Niny to bylo hodně vlažné. Oba dva jsou již připraveni, jak Lukáš Krejčí, tak Nina Zagožďon a vyrážíme vstříc ze druhé betlové jízdě této dvojice. Nina jede jako lídr, stínovat bude Lukáš Krejčí. Lukáš si nechává trošičku prostoru před Ninou, možná právě vědom si toho, že je trošičku rychlejší a že v té technické pasáži stáhne vzdálenost na svoji soupeřku. Oba dva teď protěli další clipping zónu a blíží se do té kritické zóny, která se táhne podél celé té zatáčky. Tam bych řekl, že měl Lukáš hodně malý úhel a má veliké problémy. Jedním kolem se dostal mimo trať a teď bojuje o to, aby auto udržel aspoň trošku ve smyku. No tak jestli měl předtím Lukáš našlápnuto do top osmičky, teď o tom už možná pochybuji. My si tedy teď počkáme na rozhodnutí našich rozhodčích, no a je to tady one more time. Na začátku Lukáš Krejčí jako osmý z kvalifikace vpravo, Nina Zagožďon na té levé pozici, devátá v kvalifikaci. Viděli jsme, jak Nina si na oranžovou trošku popojížděla, aby ten rozjezd měla bezpečnější a byla blíže za Lukášem Krejčím, ale to se jí úplně nepodařilo. Lukáš Krejčí teď sice malým úhlem, ale už míří do toho pravého oblouku. Teď je hodně široký, tam ztratí hodně rychlosti tím velkým úhlem. Uvidíme, jak to bude na přehozu. To dalo šanci Nině trošičku se dotáhnout, ale teď Lukáš Krejčí opět zatápí pod kotlem své E46. Minul tu zónu, bohužel, tak to se Lukášovi nepodařilo. A do té poslední zóny jen tak, Nina tam byla zase obráceně o něco širší, jedno kolo. A není přes ně úplně vidět, tak je to takový evergreen. Zkuste k sobě být prostě ohleduplní, abyste si ten zážitek odnesli všichni stejně kvalitní. Ale pojďme na druhou polovinu toho betlu. Teď Nina Zagožďon jede jako první. Lukáš Krejčí hodně blízko, ale malým úhlem uvidíme, co provede tady. Je hodně ve vnitřku, skoro to vypadalo, že bude předjíždět. A Lukáš Krejčí chybuje. Lukáš Krejčí chybuje a tady pokud Nina Zagožďon neudělá nějaký fatální fail, no, je rozhodnuto, ale než jsem to stihl rozhodnout, kdo říct, tak jsem tam v záběru té kamery vzadu viděl, jak Nina má minimální úhel. Tam mají jestli stát na plynu a odjíždět pryč. No, a je to tak? A je to tak. To rozhodnutí jasné, postupujícím do top 8 je Lukáš Krejčí. Vašu podporu. A vidíme sa. Babinky.